Jsem pro ně kuře, mlíčňák, junior. Však si počkej, jede pořád dokola ten dospělác, dej zbor. Jednou to přijde, jenom vytrvej. A zatím si mlaďochu na písečku hrej. To je moje odpověď. Říkám kdy a říkám teď, nesuď podle věku, nebuď jalovej. Nebylo mi 18, no a co, mě je hej. Jsem jen teen a nejsem míň. Tohle ať je jisto, já chci mít svoje místo. Sparta otevírá Coca-Cola Teen Point. Speciální tribunu pro tebe a tvý kámoše do 18 let. Buď u toho v Axa Aréně na Letné 10. března od 17.15 během utkání Sparta Teplice. Více na www.sparta.cz. Zve Fortuna.